Zdravím vás u dalšího dílu realitní poradny. Dnes se projdeme po tenkém ledě, protože si probereme jeden z největších nešvarů realitních makléřů. Tak jako někteří šmejdi okrádají důchodce, prodávají předražené deky, zázračné pilulky pro růst vlasů na 20 let plešaté hlavě, nebo třeba sušičku za $5 v podobě šňůry na prádlo, tak i mezi realitními makléři se bohužel najdou nepoctivci. Jak se projevují? Tak třeba tak, že se vydávají za kupujícího, nebo tvrdí, že si byt nafotí pro svého známého investora a zítra prodávající zjistí, že mu makléř inzeruje jeho nemovitost bez svolení na internetu. Co teda nejvíc vytáčí mě a mé známé, jsou lístečky ve schránce vypadající nějak takto. Dobrý den, scháním byt v tomto domě, exekuce není problém, máme hotovost. Někteří kreativci dokonce hází lístečky napsané psacím písmem, aby zmátli starší lidi s vidinou toho, že mají zájemce na jejich byt, který chtějí prodat. Jaký šok, když přijde makléř s mobilem, začne fotit byt a na otázku, vy nejste kupec, odpoví, no to sice nejsem, ale mám jich dalších 10 připravených. Shrnutí tedy je, sdílejte toto video, šiřte tyto nekalé metody mezi své známé a přátelé, aby ani oni nenaletěli realitním šmejdům a aby každý věděl, že když má tento lísteček ve schránce, že se na 99% jedná o nepoctivého obchodníka s důvěrou lidí. Mějte se krásně a nezapomeňte si dát odběr tady dole pod videem. Pokud se vám video líbilo, dejte to najevo. Své dotazy pište do komentářů, těším se na příště.